Dobrý den, Petr Mára. Těším se na vás 8. září na 8. kongresu Čerpačka v Aqua Palace Praha. Budu tady mít přednášku, ta přednáška bude zaměřena na elektromobilitu a nechci vám říkat o takových těch klasických věcech, které už člověk zná, chci se spíš podívat na výhody a nevýhody z pohledu člověka, který jednak elektromobilitu žije, protože víc jak rok jezdím elektromobilem, výhradně elektromobilem, ale co je, myslím si, důležitější, podívat se na to, jaký příležitosti elektromobilita přináší vám do budoucnosti. Těším se 8. září.